Zdravím vás z Reuse centra, kde můžete nosit věci, které už nepotřebujete. Já jsem přinesl rukavice, ve kterých chytám. Je to moje oblíbená značka a doufám, že někomu udělají velkou radost. Já se tady nacházím dneska poprvé a jsem velice unešen, co jsem tady všechno viděl, takže chtěl bych vás tady všechny pozvat. Přijďte se podívat, já tady taky už někdy ještě budu. Kdybyste něco měli, co už doma nepotřebujete a je to funkční, určitě to udělá někomu jinému radost.